Už tu máme 8. díl mobilních her. Kdo by to čekal? Tentokrát ti doporučím něco do školních lavic. Už je to hold tady, kamaráde. Co naděláš? Jinak i tentokrát vybíráme z návrhů na našem Discordu. Tak díky všem, co se zapojili. A ještě jedna věc. Asi všichni víme, co je Eneba, že? Neboj, náš slib stále platí. S tímto obchodem jsme na konci srpna skončili. Jenže, nechtěli jsme to utnout jen tak, se špatnými vzpomínkami a kupou nenávisti od vás. Ano, byl to přešlap, ale proč to aspoň trochu nevyužít k něčemu dobrému? No ne? Proto jsme se rozhodli, teď v září, natočit spolu s Enebou ještě 3 poslední videa. Peníze za ně však nepůjdou do naší kapsy, ale na neziskovou organizaci Rainforest Trust, která se snaží zachránit umírající pralesy v Jižní Americe. Na naši přírodu navíc nepřispěje jen Eneba, ale taky my samotní. Tímto slavnostně prohlašujeme, že veškerý honorář, který jsme za propagaci Eneby dostali v průběhu celého srpna, darujeme této nadaci taky. Sice ty peníze sami potřebujeme, ale obávám se, že naše planeta je v této chvíli důležitější. Zvlášť když požáry na Sibiři, Africe a hlavně v té Amazonii stále hoří. Pokud chceš pomoct i ty, podívej se prosím na stránky v popisu videa. Dneska začneme něčím hodně zajímavým. Vesmírnou příběhovou adventurou, která se celá vypráví vlastně za pomocí textu a obrázků. Příběh se odehrává v roce 2021, kdy obdrží lidstvo nouzový signál z odvrácené strany měsíce. Okamžitě vyšle 4 statečné osoby, aby prozkoumaly jeho zdroj. Ty jsi jejich velitel, takže na ně budeš muset pečlivě dohlížet a činit rozhodnutí, která budou mít přímý dopad na příběh i na samotné astronauty. Možná to zní dost náročně, ale celá hra je naštěstí přeložena do češtiny, takže žádný strach. Porozumíš tomu, i kdyby ti bylo třeba 10. Hra je taky fajn v tom, že pokud se ti něco fakt nepovede, můžeš příběh přetočit o kousek zpátky a nezačít pokaždé zbytečně od znova. Na druhou stranu ti to ale nenechá dělat věčně, takže máš hned několik konců, ke kterým se dá dostat. Jak dobrých, tak špatných. Teď si zase dáme na oddechnutí něco úplně jednoduchoučkého. Rise Up. Hra, kde prostě letíš nahoru s balónkem. Dobře, tak jednoduché to zase není. Do cesty se ti totiž připletou nejrůznější překážky, které musíš svým prstem odházet balónku z cesty. Jakmile se k němu cokoliv dostane, balónek udělá prásk a hra končí. Po každé je to trochu jiné, díky náhodně generovaným levelům. Vlevo nahoře pak máš taky skóre, takže můžeš porovnávat svý úspěchy s kamarády. Já jsem celkem marný, takže se mi povedlo něco kolem 700. Budeš lepší? Civilizace. Absolutní klasika, která na počítačích existuje snad skoro 30 let. Tahle hra sice není úplně přesně civilizace, aspoň neoficiální, ale je jí na mobilech asi nejblíž. Stejně jako v originále začínáš někde v pravěku, zakládáš města, buduješ cesty a obchodní trasy, postupně svá města zase vylepšuješ a rozrůstáš, až se najednou ocitneš až v kosmické době a vypouštíš svou první raketu na měsíc. Samozřejmě tu ale taky musíš bojovat proti ostatním národům, ty ale bohužel může ovládat jen počítač. Když to srovnám s podobnými hrami, které jsme to už měli, graficky to na tom fakt moc dobře není. Ale pokud dáváš přednost hratelnosti a komplexnosti, tahle hra je vítěz. A máme tu něco od pana Cizrny. Konečně! Podle něj tahle hra inspirovaná Mount and Blade, takže jsem nemohl odolat a hned jsem ji sem zařadil. Pokud MBčko neznáš, podívej třeba na sérii od Steraka, stojí to za to. Steel and Flesh je pak opravdu důstojnou mobilní verzí, která se té původní graficky už snad i vyrovná. Hraješ vlastně za jakéhosi středověkého človíčka, co se protlouká světem a pokouší se přežít. Můžeš vytvářet vlastní tlupy lupičů a ukrádat vesnice, nebo jako velitel šlechetných rytířů jiné lupiče zabíjet. Můžeš se stát obchodníkem, králem nebo třeba panošem. Možností je dost a zábava je to vždycky. Pravá středověká atmosféra je taky zaručená. South Park je trochu těžší kalibr. Je šíleně sprostý, ale to už asi víš. Pokud ale neumíš anglicky, stejně toho moc nepobereš, takže můžeš klidně hrát i bez strachu o své čisté dětství. Hratelnostně je to vlastně něco ve smyslu týmové bojovky.
Snad bych to i přirovnal k takovému vzdálenému Plants vs. Zombies. Jednoduše pomocí karet skládáš na hrací plochu jednotlivé hrdiny, kteří pak bojují s nepřítelem na opačné straně. Karet je až 110, celý je to v real timeu, máš tam nějaký týdenní úkoly a taky kupu debilního humoru k tomu. Jestli jsi fanoušek South Parku, nevím, co tu ještě děláš. Běž stahovat. A jestli ne, potomhle se jim dost pravděpodobně staneš. Teď si dáme zase něco střílecího. To už jsme tu dlouho neměli. Představ si PUBG. Nebo ne, spíš si představ Fortnite v první osobě. Posaď ho doma ve stylu Overwatche a v bitvách 4x4 dostaneš Guns of Boom. Není to fakt nic složitého, prostě jen taková příjemná online PvP hra. Ideální je jistě hlavně s kamarády, jelikož je tu taky možnost tvořit klany a chodit do bitev s nimi. Navíc je celá hra dost nenáročná, takže ji v klidu rozjedeš i na starších mobilech. Tohle to doporučil Tomáš. Díky Tome. Grál je vlastně celá série, ale my se dneska podíváme na její online díl, jelikož ten se mi zdá nejzajímavější. Na začátku hry, když poprvé přijdeš do města, jsi jen takový bezvýznamný pracant. Uklízíš v parku odpadky a po nocích pečeš pizzu, abys měl na živobytí. Pak si ale jednoho dne koupíš zbraň a začíná ta pravá zábavička. Chodíš na různé mise, obsazuješ základny cizích gangů, postupně se propracováváš na vrchol zločineckého života. Tady se to vlastně dost podobá Hotline Miami, jen zkus a uvidíš. Třeba ti to bude bavit. Další hra se jmenuje Bouncy Basketball a ku podivu tu jde přesně o to, co bys čekal. O basketbal přece. Naprosto jednoduchými pohyby ovládáš své hráče, bráníš svůj koš a přitom se snažíš zaskorovat do toho nepřátelského. Co si budem povídat, basket ti přece vysvětlovat nemusím. Kromě botů můžeš hrát samozřejmě taky s kámošem na split screenu. Crowd City je hodně podivná věc. Můžu ti zaručit, že nic podobného jinde nenajdeš. Jak říká tady Tedioslav, je to vlastně taková davová psychóza v praxi. A nebo si to představ jednoduše jako obyčejného Snakea. Jediný rozdíl je to vlastně v tom, že tu máš i jiné hráče, které můžeš požírat, pokud jsi větší než oni. Jestli jsi ale naopak menší, sní zase oni tebe. Je to teda spíš Snake, skřížený ještě s Agariem. Problém jsou bohužel občas dost otravné reklamy, ale co se dá dělat? Máme to přeci jen zadarmo, no ne? Ještě si dáme poslední tři hry. A první z nich je Vega Conflict. Jsem si celkem jistý, že o tomhle už jsi slyšel. A pokud ne, aspoň znáš její velkou sestru Stellaris. Tahle hra je totiž její osekaná mobilní verze. To slovo osekaná, ale vůbec neber špatně. Hra je to super a na mobily se hodí perfektně. Jde svou vlastní cestou. Oproti Stellaris se třeba daleko víc soustředí na PvP bitvy, které tu jsou alfou a omegou. Jinak tu jde taky hodně o stavění lodí. Pro ně získáváš nejrůznější součástky z vyhraných bitev. A pak se je ve své vesmírné garáži snažíš dávat dohromady, abys dosáhl co nejlepšího výsledku. Dobří stavitelé tady totiž vyhrávají. Opět něco jednoduššího, jak už jsi určitě pochopil. Znáš takový ty typický westernový scény, kde se proti sobě postaví dva drsně vypadající kovbojové a rozdají si to muž proti muži v napínavém pistolnickém duelu? Tak přesně to se děje i tady ve hře. Jen ne tak epicky a ne tak drsně. Jednoduše jde o to, že ty a tvý kamarád zaujmete každý jednu stranu mobilu a snažíte se na toho druhého vystřelit jako první. Po každém pokusu pak dostaneš přesný čas každého z vás. A třeba i nějakou novou smrt nebo zbraň do sbírky. Tak hodně štěstí a pevnou ruku na spoušti. A na závěr ještě Gangstar Vegas. Tohle je prostě mobilní GTAčko zadarmo. Dostaneš tu na hraní masivní otevřený svět se spoustou vozidel, zbraní a aktivit, kde se můžeš celé hodiny bavit. Zkus třeba rozpoutat válku gangů, zazávodit si s jiným hráčem, vydat se do obchodu za lepším gírem, nebo ukrást trochu rychlejší auto. Kromě bezduchého brouzdání světem, pak hra nabízí taky 80 příběhových misí, což jsou úplně stejně akční. Hru navíc hraje fakt hodně lidí, takže se vůbec nemusíš bát nějakého nedostatku hráčů. Tak co říkáš na dnešní díl? Jaká hra tě nejvíc zaujala?
Pořád se ještě můžeš podívat na náš Discord a napsat tam dorumky s mobilními hrami i své vlastní návrhy. Můžeš se tak třeba dostat i do dalšího videa. A když už jsme u toho, viděl jsi to minulé?